Je to tam, je to tam. Všechno jídlo moje. Ještě tady by se dalo něco ukrást možná. Hello. Ty krávo. Ty krávo. Já jsem... Hele, moje vodka. Tady mi někdo nechal vodku. No tak tu si odvezeme zpátky, to je jako nic takového, že bychom tady takhle obchodovali, blbě. Bereme, tyhle jsi mi nechtěl dát. Tomuhle se říká počestný obchodník, jo, mimochodem. Nechám ti tady nahnělý ovoce, na to, jakože jsem kamarád, jo, teda. A zbytek je můj, jo, děkuji, nashledanou. Ach jo. Ach jo, ach jo. Díky, naschle.